Hello, welcome to my stěhovací vlog. Popravdě ani nevím, co jsem tam všechno natáčela, protože to trvalo nějakou dobu. Jsem prostě ukazovala, co jsem kde koupila, nějaké malé věci, nějaké větší, třeba gauč. To všechno uvidíte a prostě se to natáčelo během 2 měsíců asi, nebo já nevím. Tady by to mělo být stěhovací video, jenže za měsíc musím stěhovat zase. To je život, kámo. Pokud mě sledujete na Instagramu, možná jste jakoby pochopili proč. Z tohoto krásného, nádherného bytu, za kterou vůbec si mi nechce, musím za chvíli odstěhovat. Psychicky pro mě je to strašně těžké, ale věřím, že je to jenom k lepšímu. A jenže, jak víte, v Praze je to prostě strašně těžké najít si dobrý byt za normální, adekvátní cenu. Bude to těžký, bude to boj, zvládnu to, co bych nezvládla, že jo, protože já jsem silná žena. Teda samozřejmě teďko prochází možná těžším obdobím, ale we never give up. Ano, ukážu vám teda tento byt, jenže zbývá mě tady poslední měsíc tady byt, takže doufám, že nějaká dobrá prohlídka, kterou jsem dneska měla, klapne a že se konečně domluvím. Je docela krásný, stejně jako mín krásný než ten, tady tento, ale přežiju to. Proč si neřekli, že jsem něco měla na puse? I dřív vám asi ukážu celý ten proces, co všechno jsem jakoby tady postavila nebo tak. A pak vám ukážu ten celý svůj byt, jak teďko vypadá. Je to krásný, i kdybych ještě tady několik věcí dodělávala, aby to bylo ještě více útulnější, ale už to nemá prostě smysl, že jo? Tak doufám, že se vám to bude líbit. Dejte like pod tímto videjkem a přeju vám krásný den. Podívejte prostě, kolik produktů mám převážně na vlase a prostě mě to už strašně sere. Proto jsem koupila tady tuhle věc. Nechápu. A nebo nechápu. Já ani takové jednoduché věci nemůžu poskládat, jo? Má technická vysoká škola byla úplně... prostě dělala ze špatné strany. Reálně to sdělat za 2 minuty, u mě to zanělo 15, v pohodě. Úplně akorát se mi tam vešlo, nevnímejte ten bordel, zítra jsem objednala generální uklid. Možná přesunu tyhle produkty dolů, ať mám tady jako více místa. Tady jsem dala takové spíš skincare věci, čistící gely, peny a odličování třeba. Můj krém na tělo, který používám nejvíce od Nory. Deodoranty a tady mám prostě tonery. Všechno na vlasy, nějaké produkty na tělo, které používám míň. Tady na třetí poličce něco na vlasy a nějaké produkty do zásob. Dneska mi přišel... Dneska mi přišla konvice a já jsem tak obsessed, už jsem to říkala na storičku, že já bych si koupila smek, jenže stojí 5 000 a já jsem schopná nechat tyhle peníze, ale ne za konvice, jo? Chápete, pro mě prostě je konvice taková basic věc, že já nechci nechávat za ní 5 000, co to je? Jako za parfém klidně nechám 5 000, za nevím, za cokoliv jiného, ale ne za konvice, jo? Tak jsem se rozhodla, že chci nějakou vintage konvici. No a právě takovéhle věcičky kupuji na německém Amazonu. Jakou teda? Za 50 euro jsem sehnala. Přijde mi úplně strašně krásná a mega se sem hodí prostě. Rozkošně, tady ještě vidíte ten teploměr. Jak je teplota voda uvnitř? A vypadá za mě fakt top. Najdete ho, prostě napíšete v amazonu.de. Napíšete Vintage Kettle a najdete ho tam. Přišla mi teda další věc, podle mě úplně geniální, ale uvidíme, jestli bude vůbec jako fungovat. Nejdřív to musím všechno postavit, jo. Tak co to bude asi? Neuhádnete, ale já bych to neuhádla nikdy. Co by to mohlo být? Hele, takhle, buď budu nějaká nejgeniálnější na světě, a vyřeším svůj velmi, velmi velký problém. Toto nesnáším.
To pak vysvětlím vyšopostavím, co přesně nesnáším. Nebo prostě budu zadebíla a vůbec to nebude fungovat a jsem koupila nějakou sračku, jo? Už je to takhle vysoký. Toto je Lego pro dospělé. Další čas. Je toto. To. A další věc je toto. Sušicí skřínka. Takže ve výsledku máme takovouhle skříň, ve kterou bude věsit věci. Já mám se sušením věci strašně problém. Tento byt je taky vlhký. Předchozí můj byt byl ještě vlhčí. V zimě schnou věci, normálně prostě několik dnů a pak ještě smrdí kvůli tomu, že schnou strašně pomalu. Takže na sušičku, sušička je taková 50-50 věc, protože přijde strašně ty věci může jakoby pokazit a tak. A toto je taková skřínka, ve které se jakoby ještě automaticky ty věci vyšehly. Se zeptáte, a kam tu skříň dáš? Mám tady prostě takovou místnost, kterou můžete takhle i zavírat normálně, jo. A můžete tam takto šupnout. To je přímo velikost na toto, jo. Teď jsem to zkusila zavnout a hřeje to v té skříně neskutečně. Takže já zkusím teďko vyprát nějaké věci a uvidíme, jestli to opravdu bude fungovat. Dala jsem to na 90 minut, uvidíme, jestli to vyschne. Dneska mi přišly i barové židle. Are you kidding me? Další unboxing udělat. Teď jsem schopna poskládat sama židly. Nechápu. Takže zatím jsem udělala toto. Mám pocit, že jsem fakt schopna toto udělat. Už jsem se trošku i spotila, ale asi mám poslední šroubek. Prostě moje síla nestačila dodělat poslední šroub, on je takový trošku nedodělaný. Ale jako ta židlička je slej, prostě se musí to dělat trošku. Další den, další nákup z Actionu. Koupila jsem tohle, zatím nemůžu si dovolit, ať mám uklízečku prostě každý víkend, takže musím sama uklízet. Uvidíme, jaké to bude. Další věc, tady takovýhle ty vůně do bytu, ty mám strašně ráda, vůdí. Já jsem koupila minule a fakt jsem se zamilovala a chci mít nejenom na záchodě, ale v koupelně a možná ještě buď tady u vchodu, a nebo dám to do skříně, nebo jakoby je to taková malá šatna, tak tam to dám. Tady toto, a nevím, jestli tam bude baterka, to jsou lampičky na kosmetický stoliček. OK, pak to dám prostě na zrcadlo a otestuju to. Mám takovýhle světlo na zahradu, řeknete jakože why, proč to potřebuješ? Klidně můžu používat na videa. Další věc, mám takový ty sladké burgers. Nemám ráda moc sladkosti, ale někdy na marmeládu fakt mám chuť. A tady přišel konečně gauček. Pojďme to rozbalit. Nevěřím, ale sama jsem sestavila tento gauč za 20 minut. Přišlo mi tady něco dalšího a je to konferenční stoleček. Já jsem čekala, že bude menší. Tohle za mě ten největší problém s objednáním online, prostě nikdy nevíš. Nebo jako víš, tam jsou napsané rozměry, ale nikdy si to nedokážeš přesně představit. To je fakt obří, teď už chápu, proč je to tak těžký. Jsem se sklem vždycky taková hrozně opatrná. Ten zvuk! Už jsem se fakt naučila to dělat všechno. První krok jsem udělala. Teďko přidám ten druhý kruh a přidám tady takhle šroubky.
mám první hotový. Tada, nakonec to vypadá prostě takhle. Za mě asi není to možná nějaký velký. Co na to říkáte? Fakt jako nevím. A může to být ještě větší, může to dát takhle. A takhle budete mít prostě dva stoličky. Takže lidi, začneme tady prostě chodbou. Vypadá to takhle. Je taková skříň vůbec, kterou ani není vidět, což je super. Botník. Skvělý, ten jsem koupila v Jisku. Tady jsou fakt skvělé dveře a je tady i video, takový systém. Tady je prostě nějaký vyšák, boty, pumpurum. A tady je obrovské zrcadlo a tady jsem já, krásná. Tady máme záchod a tady koupelnu. Záchod, jo, jako nic extra. A další, tady máme koupelnu, ta je fakt krásná. Ten sprchový kout je neskutečný. Jako po něm se mi strašně bude stískat. Absolutně, to je prostě nejlepší věc tady v tomto bytě, je tento sprchový kout. Fakt velikánská prostě sprcha. Tady prostě taky obrovské zrcadlo, tady takovýhle umyvádlo. Tady pamatujete, jak jsem prostě kupovala tuhle věc z IKEA, fakt jako skvěle se tady vešla. Tady teplá podláha a ano, je to super prostě. A tady je pračka, počkejte. Tady máme pračku, prostě tady nějaké špinavé věci, nazdar. A toto jsme s vámi taky spolu skládali. Jdeme teda takhle. Jsou tady skleněné dveře, které absolutně nechápu, na co tady jsou. A kdyby tady byly, proč jsou tady takovýhle ty, nevím. Podle mě by bylo lepší, kdyby tady vůbec nebyly takové ty čtverečky nebo tak. No a tady je takovýhle pokoj, už si tady dělám kafe. Ta kuchyň je naprosto bomba a já ji prostě miluju a nechce se mi odsaď, prostě nechce se mi, ale musím. Tady máme ty barové židle, které jsem taky koupila na Amazonu. A podívejte se, takhle je ta kuchyň, tady je spoustu uložných prostorů, prostě je to mega pohodlný. A tady jsou taky všechno uložené prostory, prostě je to neskutečné, kolik tady je místa. Prostě je tady tolik různých poliček a všeho, že já ani nemám jakoby co tam dávat. Mám spoustu prázdného tady místa, což se jako vůbec nestěžuje, jo. Ten můj oblíbený gauš, ten pojede se mnou do nového bytečku. Je prostě nádherný, je z Biliani, když tak máte tady kodik na 15% slevo na Biliani. Je to superový obchod. Mám tady takové ty stoličky, jsou z Kauflandu. No a jak vidíte, jsou tady obrovská okna, prostě obří okna. Tady toto je moje království, tady je spoustu kosmetických věcí. A tady krásně se vešel můj stoleček a kosmetický zase. Tady máme milion kosmetiky a všeho. Tam taky je spousta věciček. A toto je moje malá lednička, která je teď vypnuta, protože strašně hlučí. Tady moje make-upy. To jsou kosmetické zásoby, když tak. Tady jsou nějaké báze, já se tím spray, trošku je to tam nepořádek, ale v pohodě. Tady jsou paletky. No a já vám ukážu, kde je jakoby můj sklad ještě. Tady skladuju svoje parfémy, protože chci, aby na nich vůbec nepadalo žádné světlo. Tady mám tolik parfémů, ano. A tady jsou moje kosmetické zásoby nějaké, prostě je tady spoustu všeho. Tady jsou taky nějaké kosmetické věci, mám toho dost. Tam jsou rtěnky. Tady je třeba taška s luxusní kosmetikou jenom. No je to raj, je to můj raj. Tady jsou teď aktuálně moje nejoblíbenější parfémy, které nosím nejčastěji. To třeba jedna čtvrtina rtěnek mých. Prostě mám toho dost, mám toho dost. Když tak, tento gauč je rozkladací, je fakt výborný, miluji ho a je strašně comfy. Tady je taková telka, a tady je umístěn takový ještě stoliček, židli jsem kupovala taky v Jisku, takže celkem takhle ten pokoj vypadá. Prostě mně se líbí, jak v tomto bytě je všechno promyšlené, třeba takovýhle prostě věci. A teďko jdeme do dalšího pokoje.
A tady je prostě velikánská postel. Tady máme záclony, které jsem taky pořídila výzku. Toto ještě ze starého bytu, zrcadlo z IKEA a no tohle prostě tady stojí, protože stojí. Jako já, kdybych tady zůstávala, udělala bych tady ten pokoj ještě jinak. Tady jsem chtěla mít pracovní místo s pracovním stolem. Ale jinak tady často natáčím, tady dávám světla a prostě je to skvělý prostor na natáčení. No a tady co je nejlepší, že tady je taková mini šatna, že prostě zase tady nejsou žádné skříně, to prostě skvělý. Takhle to otevřete. Máte tady světlo. No nekomentujeme, jo, ten nepořádek, je to prostě takový, jaký je. Už to dělat s tím nic nebudu, ale prostě je to takový, máte prostě obrovskou skříň tady. Ale takhle, je to těžké se odsud stěhovat, protože ty podmínky, které jsou tady, jsou výjimečné a takové tady ceny v Praze vůbec nejsou. Tento byt by mohl stát jakoby za měsíc minimálně 40 tisíc a nedělám si prdel. Je to tady ještě na Vinohradech, je to prostě lokalita exkluzivní a celý ten barák je prostě neskutečně krásný a vidíte, jak je to tady všechno luxusně udělaný. Tento byt nepronajímá se za takovou cenu, je to fakt výborná cena, za kterou se pronajímá, ale musím se odstát stěhovat a jinam a já doufám, že se mi tam bude taky líbit. Jsou tady i minusy v tomhle bytě, třeba je strašně špatně prosvětlený, prostě tady nesvítí vůbec. Což je pro mě velkou nevýhodu a i pro natáčení taky. Takže hledám tady takové ty minusy a ještě je to strašně nízko. Je to první patro, je to prostě strašně slyšet ten hluk ze silnice, který tady je. Tak vidím prostě a ještě je to strašně vedro. Snažím se prostě tady hledat minusy, jo. Abych prostě byla jakoby více v klidu. Já se popravdě strašně těším na tu svoji novou etapu životní. Vůbec jakoby toho nelituju. Jo, je to krásný byt sice, ale prostě jsou i důležitější věci. Budete to asi se mnou prostě sledovat a za měsíc uvidíte asi další vlog. Nebo jako za měsíc a půl bude další stěhovací vlog, takže budete sranda. Budete to vlastně všechno prožívat se mnou, já doufám, že se budete těšit, já taky určitě. Tak jo, přeju vám krásný zbytek dne a my jsme silní. Já jen doufám, že vy děláte jen to, co chcete a jdete za svým. A pokud jste šťastní, tak prostě můžete už dělat šťastnými ostatní lidi kolem vás, jo? Tak čauky!